Takže ahoj, já vás vítám, mý milí diváci, u nového videa a jsem Samantha.cz a budu hrát, jak jsem sliboval před chvílí. A já tady zase nejsem. Držu Minecraft PE jako Pocket Edition a jdu to hrát s kámošem Hubiny.cz, taky pozdraví. Čau kluci. What the fuck? Čau. OK, prosím, no to je jedno. Au, já jsem si odvolal. Takže spíme u něj, to jsem říkal několikrát a... Mám tady dobrý parkour. Parkour mapu, budeme spadlit. What the fuck? Já se přiznám na začátek, že mi rovnou parkour mapa jako moc nejde, přiznávám to. Počkej, jako vždycky mi kde je začátek. Je pičo. Pardon. No, nic jste neslyšeli, nic. Hej, ty máš Nech se zabít, když ti to respawne. Proč máš zapít zombíky? Nech se zabít právě. Tak ale... Taky to respawne tady. The fuck. Tak počkej, pojď také za mnou. Oni ode mě zdrhali. To jsou ty smí, ty si je vyp. Jo, tak tam je zombie. Tam je vytáhne. OK, já se přiznám, nechci být prostý. OK, já se přiznám. Ne, tak fakt to mě nechci. teda nasralo. Ty držu. Protože nedáš dalekou renderovací vzdálenost. What the fuck? What the fuck je možná zprostý, ale what the fuck anglicky, OK, to budu říkat. No počkej, jdeme tam. Kudy jdeme, nebo what the To je easy, prosím tě, ten parkour. Jo. Určitě sám to bude sekat, to 100%. No, když se to neseká. Já jsem No tady, právě... ale ve videu jo. Se sekala i mě. No tak jasný, to se kouknem, ale... Podle mě se mi to sekat tady nebude. What the fuck? Říkám, jestli někdo stane, tak to dopadne. Já jsem úplně viděli jste to, já říkal, že to neumím. Ty vole, a teď tam zase musím doběhnout. Tak utíkej. Já by to šlo nějak vystříhnout. The fuck nějak vod. Shit! Co je? Vtip? Jo! Jo. Takže já mám jít jakoby tam. Kámo, staneme nějakou jinou? No ne. Teď to je jako fakt špatně. Hej, no jasný, ale musíme to nejdřív vyzkoušet, ne? Tak přece to nestáhneš a hned ty vole tak to vypnu. Tak přece se ti to nechce běhat. Neskákej, to má běhej. No tak. No to jo. Jinak mám pro vás dobrý fígl, nevím, jestli vám to jde, ale what the fuck. Tak ti dáme, sorry, jestli spadnu, tak vole. Tak je to tvoje vina. Tak se odpojím, pičo. Tak se odpojím. The fuck. Ty seš. Skákej. Ale skákej, já jsem schovaný. No, ty skákej. Skákej. Ty jsi fakt kretén, já se jdu odpojit. Tak já skáču za tebou, jo? Jo, můžu? No, si myslím. Já ti běžu naproti. Já běžím v obráceně. Já ti běžu naproti. Ti běžím naproti, měl se zabít, vole. Ne, teď ti běžu naproti. Uh. To mám pojď fakt strašná. A nebo si zahrajeme ještě PvP arénu. Tak to aspoň vyzkoušíme, já jsem si ani neskočil. Tak když mě tam schodíš. Skočil jsi si dolů. Ale když mě tam schodíš, tak jasný, ne, já jsem si skákal jednou. Tak já jsem to mám představit. A musí to být aspoň 5 minut dlouhý, ať si diváci něco Pojď, udělají. jo, pak si právě, že zahrajeme ještě PvP arénu do tohohle videa. Do tohohle. Jasný. Tak já půjdu hrát pak jiný svět. Aby to bylo za to, že jsi nedával videa. Že jo, lidi? Tak to do komentu. Ty držu, bu. Ještě něco budeš pomlouvat s mýma divákama. Jsou se ti vrtali? No já ti dám si sedí vystavit. Nějakou speciální vrtačku, ne? Takže... Já jsem to říkal. A já jsem to... What the fuck, úplně na konci. Hej, dáme ten PvP. What the fuck, ale jo, ty vole, jsi kokot. Dám to PvP? Prosím. What the fuck, tak co děláš? Prosím. Ty chcípneš. Ne, tak nechcípneš. Ty chcípneš. Ty svír, ty nechcípneš. Máš hlavně shift, ty vole. Aby mě to moc nebolelo, ne?
Nebo aby jsem neodlít, jakoby. No, hajzle. Pojďme hrát. Jako PvP arénu. Ape jsem PvP. Ne, pojď hrát David a Samantha. Ne? Tak to už zase už je rozehraný, že jo? A ty jsi snad i PvP, ty vole. Fuck. No. Už to hraju. No, já jsem tam dal omylem to Davida Samantha. Aha. Každý na svoji půlku. Ty vole, Já to ještě nejsem. klečíš! Je to píše loading server. A nic dělám. Má vůbec. Jo, ještě se jim dát nemůžeme. Ty vole, mě se to vyplo. A proč jsi to vypl jako? Ty buď ticha. Ale ono samo se nikdy nic nedělá, jo. Jsi taky jo. Ty jsi ono samo. Ty jsi jo. Ale něco jsem ukázal left the game. Proč to vyplo? Protože se mi to vyplo. Nejde to. Pojď hrát. Geometry dash. Minecraft. Na geometry dash. Ty to tady to neumíš. Ty držu, jako jsem úplně feeder z toho, nebo jak se tomu říká, nevím, já to úplně to tam. Úplně. Co taky stáhnout? Ty to nemáš? Děláš si srandu? To nebaví. Tak proč si to stavuješ, sakra? Protože mi to nebaví. Vůbec si nemůžu roznasrat. Jo, vám to takhle, je to fakt hra, u který se nemůžete nasrat. Tady ten váš Samantha.cz. What ty vole, Minecraft se mi nebaguje, ale tohle jo, ty vole. To jde hrát. What the fuck? Ale já jsem v tom Ale fakt co dobrý, děláš, to nejde Samantha, hrát. protože ti to nejde. Ale to nejde hrát, vole, bugge. Pojďte. A ty nejdeš, vole. Co to nebaguje? To, jaký se to nebaguje? To se baguje akorát to video. Určitě. Co ti zdá? Co ti zdá, že se to baguje? To fakt, ale já to fakt jako umím to, ale buggy, takže čau To je čau. skončit, jo. Tak už se s námi loučíme. A to je foto a vy se koukněte a Ne. mějte se krásně a pojďte jak krásně a jak se to končí. Tady tím ty tatara. A Tak čau. čau. What the fuck, ukončil jsem to?